Dala bych slovo dalšímu našemu přednášejícímu. Je to pan inženýr Radim Dohnal, ředitel společnosti Capital Linket, zaměřené na fúze a akvizice firem. Je ekonomem a specialista v oblasti financování a je členem expertní platformy Coronerv. Pane inženýre, prosím, máte slovo. Dobrý den, jsem dobře slyšet. Ano, jste dobře slyšet. Nebo seká internet, tak tam teda sdílet. Tak já chci do začátek říci, že miluju lodě a vlaky. Kdykoliv jsem v cizině, tak velmi rád jedu po moři nebo po jezeře nebo řece lodí. Strašně rád jezdím vlakem. Myslím, že se na tu prezentaci teda méně času, jsem potřeboval nebo jsem chtěl, že pokud tu, když někdo je blízký ministerstvu dopravy a přijde si tam jako, že jsem něco neřekl přesně nebo že to bylo nefér, tak nabízím, že něco důkladnějšího mohu prezentovat před širším publikem ministerstva dopravy klidně ještě do voleb. A ještě bych chtěl říci, že moc bych si přál, aby tato země dokázala vymyslet a připravit s nějakou veřejnou investicí, která opravdu nás posune někam o hodně dál. A jestli to splňuje, jestli to podle mě má potenciál i ten kanál dol, tak myslím, že v tom závěru bude jasně vidět. Já jsem teda prošel mnoho těch materiálů a ty přínosy nejsem příliš schopen verifikovat, jak dobře ty přínosy jsou spočítány, zpracovány. Slyšel jsem různé zkazky, že tam něco je trošku, řekněme, cinklýho. A to teďka dál jinak nebudu hodnotit, protože opravdu to ani moc neumím, to jsou ty veřejné investice, ale co určitě umím, jsou ty náklady. A tomu jsem se teda věnoval drtivou část té přípravy a té 20-minutové prezentace. Ty náklady lze dělit na mnoho dílků a já mám takový pocit, že ta studie proveditelnosti skončila tak u bodu 4-5 a dál se nedostala. Tak jsou to určitě ty přímé náklady, něco malinko jsme utratili, ale samozřejmě ty stovky miliard jsou před námi. Jsou to nepřímé náklady, něco, co tam, to, že i my tady trávíme čas, byť to není teda čas placený veřejných zdrojů, ale určitě se to mě bude věnovat. Obrovským problémem nebo částkou financování, to se třeba zapomíná trošku u přípravy nového jaderného bloku, kde se říká o nějaký ceně naprosto nesmyslný 150 až 250 miliard korun. Říká se i overnight cena, tomu nikdo nerozumí, já to chci vysvětlit. To je to, že by se elektrárna postavila přes noc. A podobně i ta studie proveditelnosti. To tam teda přiznává, že to financování tam nemá. Neboli počítá, že by se to udělalo přes jednu noc. Pak jsou nějaký provozní náklady, jak údržba. Ta údržba by tak jako typově měla být ve výši odpisů, protože ty odpisy jsou tak nějak, by měly se trefovat do té životnosti. A pak tam jsou i věci jako trochu nepřímé, nebo ještě více nepřímé. Jakmile budeme dělat kanál, jako tato vláda, tato republika, tak určitě nebudeme mít prostor, peníze, mozkové kapacity a všechny ostatní kapacity na to, abychom dělali jiné vládní investice, aby jsme dělali soukromé investice. A uvidíte, za chvíličku ukážu, bude to mít vliv na dluhové financování této země. A pak tam jsou takové věci, které se občas v televizi už ukázaly. Je to těžko změřitelná, ale určitě existující nejistota v územním plánování. Ty dotčené obce jsou často blokovány v nějakém rozvoji a to je jistě brzdí, omezuje a nečiní to jejich rozhodování svobodné a efektivní. Já jako člověk, který velmi věřím kapitalismu a svobodě a svobodné úvaze, tak i ten 10. bod je tam určitě pokřivení postoje veřejnosti k investicím. Jakmile veřejnost uvidí, že taková věc se dá udělat a vidíme na konci, jaký ten závěr z toho vidím já, tak potom si myslím, že se bude i na všechny ostatní veřejné a možná i soukromé investice dívat podobnou optikou a bude to jejich úvahu jistě zkreslovat. No a taky připomínám to, že ty výdaje bude samozřejmě financovat stát, v nějaké míře můžou být vráceny z toho provozu, z nějakého možného zisku teoreticky, ale pokud tam vznikne nějaký jako deficit, tak ten někdo někdy bude muset splatit.
A na konci se dostanou ke ukazateli, kteří se tady v českém veřejném prostředí označují jako EIRR. Tak ty přímé náklady, v tuhle chvilku mám nějaké zprávy, že na ty studie byly doteďka utraceno, někdo mi říká 26, někdo 200 milionů korun, to vůbec nic není. Antigenní testování nás stalo miliardu korun každý měsíc, z čehož podle mě polovina lze připsat tomu, že zdravotní pojišťovny si neuměly nic vyjednat z lobby, laboratoří, takže alespoň půl miliardy měsíčně se házelo jim jako z okna nebo jim do zisku, takže náklada studie mě vůbec netrápí. Připomínám, i to je pak potřeba dobře spočítat, že ty výkupy pozemků je potřeba s těma počítat. A jak vidíme, všichni reality pozemky rostou na ceně velmi rychle, takže ta studie je stará teďka necelé 2 roky a už teď ty pozemky jistě, zvláště v tom regionu Ostravska, vzrostly na ceně o 10%. Piráti v nějaké své studii odhadli tu územní rezervu, ten množství pozemků, které je teďka v tuhle chvilku nějak blokováno na 12 miliard korun. To není náklad, ale to je, řekněme, taková nějaká jako utopená, zastavená investice, jako ty peníze, tenhle ten majetek se s tím teďka nedá pořádně disponovat. Dostala se ke mně 2 varianty těch kalkulací, ty 3 větve a k tomu nějaký součet, něco je 614 miliard korun a nějaký jiný součet 586, ale za chvilku vám ukážu, že to je, a tak jsem nazval tu svoji prezentaci, nejde jenom o má dáti dál, ale je potřeba dívat se na to v obrovském komplexu a o to se budu snažit. Existují nepřímé náklady, které se jen tak nedají určit, nebo se to někomu třeba nechce. Podle mých zpráv v tuhle chvilku se tomu kanálu věnuje na ministerstvu dopravy pouze jediný člověk, a to na ani neplný úvazek, tak to je, řekněme, náklad naprosto zanedbatelný. Ale připomínám, že mimo nás tady, tak se dotčené obce a kraje tomu musí věnovat a předpokládám, že v těch 3 krajích, zejména Moravskoslezském, se tomu brzy bude věnovat více než jeden člověk a to na plný úvazek, protože pro ně to je obrovské téma, když se vyjmu pojmu riziko. A tady financování, jak jsem říkal, například u těch jaderných elektráren, no jsem to nedořekl, u těch jaderných elektráren, které se staví i rychleji než ten kanál zřejmě, tak to financování se počítá, že je jako třeba 100 miliard korun by mohlo v tom případě toho našeho dukovanského bloku stát. A tady ta tabulka, jestli vidíte ji? Tak se vidíte. Tak tady z těch 4 tabulky a to 8 čísel to znamená. V té levé části píšu ten dol 2044, tak to znamená, že pokud bude spuštěn a předán v té plné variantě, tedy Dunaj Odra Labe, a bude po celou dobu výstavby český stát platit stejných 2,023% ročně náklad na financování svého dluhu, a to se bere ten 10letý státní dluhopis. A pokud tato úroveň zůstane po celou dobu, plus minus, tak ty náklady financování budou 90 miliard. 91 skoro. Kdyby ta úroková sazba vzrostla v převažující době na 4%, tak už to financování stojí 180 miliard korun. Kdybychom dělali tu kratší variantu, o které se tak nějak uvažuje více, bez toho Labe, tak by to bylo 33 nebo 95. A pak jsem tam, já teda, jak říkám, veřejný stavbám se věnuju okrajově, ale i ve veřejném, i v soukromém sektoru vím o jediné stavbě, která byla udělána v rozpočtu a v termínu. O všech, co vím, tak byly zpožděny, zvláště veřejné a za vyšší rozpočty veřejné i soukromé. Tak když bych počítal třeba, že se ta stavba protáhne o 7 let, tak při stávající rokové sazbě výnosech ze státních dluhopisů ty náklady financování budou 178 miliard korun a u té kratší varianty 108. A kdyby současně došlo prodloužení výstavby o 7 let a náklady financování vzrostly na 4%, tak ty finanční náklady vyrostou na 352 miliard pro dlouhou variantu a na 214 pro tu krátkou.
Takže to si přičtěte k těm nákladům, které jsou deklarované v té studii, abyste získali trošku úplnější obrázek. Vzpomínám, jsou tam i jasné náklady provozní, například, nevím, třeba kruhových objezdů a vůbec dotací z Evropské unie. Říkám, že my jsme tady se nechali zatknout v té mantře, že jsme si zainvestovali, získali jsme nějaké peníze a málo kdo přemýšlí o tom, že ty stavby někdy zbytečné bude potřeba nejenom postavit a skolaudovat a pak nezapomenout, ale také udržovat a dělat nějaký provoz. A jak říkám, můj údržba. To podstatné je i to, že tato obrovská investice, z mého pohledu větší, než která se tu kdy dělala, možná v historii Československa by srovnání sneslo pouze vybudování opevnění kolem naší vlasti mezi první a druhou světovou válkou, což mimochodem vedlo k tomu, že státní dluh republiky se zvýšil na obrovskou úroveň a dost možná, kdyby nebyla válka, tak by a protektorát, tak by jsme ten dluh nebyli schopni splácet. Takže tato obrovská investice znamená, že ty peníze, které si stát bude jistě půjčovat, to není žádný rezerv, to bude jistě půjčka, a s tím spojené i rozhodování vlády a těch sousedních zemí, tak se nebude stíhat dělat i ostatní věci. A já jsem ze sudeckého pohraničí, kde kolem nás vede několik železničních tratí a vidím, jak je to jako smutný obrázek, že ty tratě jsou využívány z mého pohledu jako ekonoma velmi neefektivně nebo pod potenciálem. Z mnoha důvodů, který asi všichni víme, ale my jsme země, která má nejhustší síť železnic. Dle mého soudu je udržujeme, je prostě využíváme málo, ale udržby je vlastně příliš. A my v této zemi si jdeme ještě postavit jako obrovský kanál. A myslím si, že přestože jsme v centru Evropy, tak ten náš přepravní potenciál a možnosti veřejného sektoru se o to starat, jsou ty možnosti sektoru veřejnosti jsou menší než požadavky těchto dvou investic. Dále se tady plánuje vysokorychlostní tráť, která se plánuje zhruba ve stejném časovém horizontu, možná trošku dříve. Připomínám, že jak současná vláda, tak kde kdo stále říká dálnice a dle mého soudu se strašně málo staví a ten kanál, včetně financování, by teda stál třeba bilion korun a za to si myslím, že bychom ty dálnice postavili určitě všechny, možná že i dvakrát. Dalším problémem, úkolem, který před vládama stojí, je nějaká penzijní reforma, ať je v té nebo v té podobě, a ta jistě bude potřebovat nějaké veřejné prostředky jednorázově. A dle mého soudu tyto stovky miliard do kanálu by se vlastně hodily vlít spíše do té penzijní reformy. A já jako ekonom připomínám, že v současnosti vysoké ceny energií, které vidíme, že poslední dny týdny extrémně rostou, není to jenom díky Green Dealu, ale je to kvůli silnější zimě na severní polokouli, teplejšímu létu, klimatické změně a taky hurikánu v Louisianě a velké poptávce po plynu z Číny, tak talenta, vysoká cena energií a vidím, že máme vlastně riziko, že budeme mít toho plynu v zimě málo, tak dle mého soudu podstatnějším výdajem veřejných investic by měl být podpora obnovitelných zdrojů, výstavba plynových zásobníků, modulární reaktory a decentralizace energetiky. To jsou věci, které a ještě na co teda a pátý bod, o kterém teda ministr Halíček mluví, a což jsem rád, je modernizování teplárenství. Na tyto všechny věci v energetice bychom měli nacházet veřejné zdroje, protože soukromé by to nebyly schopny tak rychle a tak dobře zaplatit. A i to je ta vytlačování, že buď budeme mít kanál, nebo budeme mít energetiku, podle mě. Naznačil jsem tady, že to, že zvýšíme náš vládní dluh o 500 až 1000 miliard, tak má vliv na cenu toho dluhu. Ten graf tady jsem těžko hledal dobrý, ale myslím si, že to ukazuje tu realitu správně. Je to 150 let historie italského vládního dluhu. Ta žlutá nebo oranžová čára je výnos, kolik italská vláda za ten dluh platí. To je vyneseno na levou osu, takže ty úrokové sazby platily 1 až 15 %.
a ta modrá čára vynesena napravo je to míra zadlužení. Vidíme od roku 2000, kdy vstoupily eurozóny, že ta souvislost se rozpadla, dále se rozpadla operacemi ECB, ale když se podíváme na roky 1950 až 90, tak tady je dle mého soudu vidět ten typický standardní a tak, jak ty trhy vlastně mají fungovat, je souvislost, čím větší úroveň státního dluhu, tím dražší financování. A pokud Česká národní banka dospěje do situace, že už nebude schopna nebo nebude trh kredibilně brát její nákupy českých státních dluhů na sekundárním trhu potrhuju, tak tento graf začne platit i pro nás. A navýšení státního dluhu o 600 nebo 1000 miliard je navýšení o 10 až zhruba 15% bodů k HDP, což v současných měřítkách je podle mě opravdu hodně. Připomínám, že i takovýto vládní výdaj vytěsňuje soukromé investice na trhu práce. Pokud stavba zaměstná tisíce, desítky tisíc pracovníků ve stavebnictví zejména, tak ty zaměstnanci mají jenom svých 8 hodin práce, 24 hodin života a oni nebudou schopni pracovat nikde jinde. Takže logicky tyto zaměstnanci budou někde chybět. Podobně projektanti třeba. A potom v době provozu, ale to zase takový téma není. Na trhu kapitálu to, že si stát půjde půjčit ty peníze, tak on se od někoho musí půjčit. Náš světový kapitálový trh, tím, že máme samostatnou měnu, česká koruna, tak není až tak atraktivní, otevřený jako investice z eurozóny. Takže my se trošku více musíme spoléhat na nákupy státních dluhopisů českých subjektů nebo evropských a ty nejsou nafukovací. Ti prostě tu jednu korunu svých nebo jedno euro zainvestují tam nebo tam, nemůžou na dvě strany. No a i ten trh zboží a služeb, prostě bude tam, utopí se tam miliony kubíků betonu, písku, elektrických kabelů a bagrů a všeho možného a to samozřejmě někde bude chybět. Jo. Prostě není možný, že těch bagrů a bagristů po dobu toho výstavby kanálu budeme mít dvakrát tolik, co by dělali potom a předtím. Prostě i to zboží a služeb někde bude chybět. A to bude znamenat, že tam to bude znamenat zdražení pro všechny ostatní. Naťukl jsem i to, že to samostat, to, že bez ten kanál, jako ta myšlenka existuje, tak vede k nejistotě v plánování a k tomu, že se ty investice vlády i soukromé odsouvají a že zejména ty soukromé pozemky v blízkosti toho budoucího kanálu, tak jsou znehodnoceny, protože jsou jako hibernovány. No, prostě vy máte si ty nemůžete nic dělat, vy můžete jenom čekat, co se stane. A to jistě je neefektivní na ekonomické jednání, chování. Pokud ten kanál bude v této, dle mého soudu, jak jsem asi jako jasně naznačil, neefektivní variantě realizován, tak podle mě postoj veřejnosti k investování bude destruován, protože si jenom řekne, no jestli i takováhle věc se dá udělat, tak to už potom kde jaká věc se dá udělat. A přestanou si vlastně věrohodně být schopni spočítat nějakou návratnost investice a budou čekat, že vlastně cokoliv je možné ho udělat, i když to nevydělává. Ještě 3 minuty. Připomínám, že i ty vládní výdaje bude potřeba v budoucnu nějak splácet. Teď jsme tady v situaci volební kampaně, kdy některé strany se dovolily přijít s návrhem, že budou muset vzniknout nějaké nové daně a viděli jsme tu smršť různých jako k ním opozičních postojů, že to nejde, že to je socialismus, komunismus, neokomunismus. Ale tento bilion, který by ten kanál zhruba stál, tak někdo někdy bude muset splatit a těžko to bude z DPH. Byl jsem tady veličinu EIRR, to je tady v prostředku na tabulky, jestli to je moje myště vidět. To je něco, což já se domnívám, že vlastně z velké části česká specifikum. Je to měření vnitřní míry návratnosti veřejných projektů. Znamená to, že řekněme, to je to číslo 4,7, že... Ajaj, 4,7% po příštích 50 let ten projekt má mít přínosy,
Vzala se investice, jak se postupně nasypává a pak jak z toho padají ty benefity. A znamená to, jako, že vám to přináší pozitivní výnos 4,7%. A to přesto, že ty benefity tam jsou spočteny způsobem, který jsem já nebyl schopen rozklíčovat. Slyšel jsem různé příhody a názory, do jaké míry ty benefity jsou, tak se řeknu cinklé, že se tam údajně počítá třeba jeden z benefitů i to, že ten kanál zamezí šíření nemoci afrického moru prasa, který se na Zlínsku třeba vyskytnou, což určitě nezamezí. A to je ten bod pro to ministerstvo dopravy. Pokud tady někdo je a chce mi k tomu něco říct, nebo abych já to něco řekl, tak rád si tu studii v tomto bodě na studiu důkladně poskytnete a můžeme se o tom bavit. A tady len schválně teda to přináším z nějakým interního materiálu, kdy ta míra výnosnosti v závislosti na velikosti té investice a na tom, o kterou tu větev jde, tak různě kolísá. Já se domnívám, že to skutečně to číslo je trošku nadsazeno, ale přináším tady porovnání jiných investic s stejnou metrikou. Obnovitelné zdroje stále připravoval, tak tam čekal návratnost 8,4% až 10,6%. Teď v rámci národního socialismu to ministerstvo průmyslu nechce osekat na maximálně 6,3%, říká, vydělávat nesmíte. V nějakém projektu diagnostiky jedoucích vozidel na železnici se počítalo 10%, zabezpečování na 10%, ale modernizování tratě Přerov Brno 3,5 až 9%, městský okruh v Praze 11%, a to jsou všechno starší údaje. Pokud ta doprava zhoustla, tak se pokládám, že by ty výnosy, že by ty benefity byly větší. A vysokorychlostní tráť Praha Drážďany 6,7%. V tomto kontextu mě prostě vychází, že ty návratnosti toho kanálu celého kolem 5%, nebo té varianty Dunaj-Odra kolem 6%, jsou spíše malé, ale rád bych se dostal i k těm benefitům, které jsou obsaženy. No, a je tam mnoho ale. Obrovským rizikem z ekonomického pohledu je to, že projekt rozjedete a nedokončíte. Že tam prostě utopíte stovky miliard korun, které budou úplně k ničemu. Mimo té ekologie, to jsem nechal stranou, jo, že budou ekologické škody, ale budou obrovské ekonomické. Vláda vydá z budoucích peněz našich vnuků, pravnuků stovky miliard korun, které budou úplně k ničemu. Jak jste naznačil, i rizikem je protažení i prodloužení té výstavby. A nebo pak zkrácení doby využívání toho. To všechno ty návratnosti zhoršuje. Ještě dvě minutky. Geopolitika. Ten náš kanál souvisí s třema zeměma v okolí, možná až se čtyřma. A já připomínám, tady možná někdo je tak starý jako já, nebo starší na projekt Gabčíkovo nad Mároš, což bylo jako s velkým potleskem na konci komunismu, super věc, mělo to zachránit a mám pocit, že ještě 2 roky zpátky probíhaly soudní tahanice mezi Maďarskem a Slovenskem. A v zásadě to vůbec nefunguje. Prostě taková obrovská stavba by byla závislá na sousedních zemích, s tím spojené, jak jste naznačovali, voda, průtoky, schvalování. Viděl jsem ty odpovědi ze Slovenska a Polska, ty jsou veřejně, tak přišly naprosto nezávazné a vlastně říká nakonec, tak to zkuste, zatím to je interní váš český projekt. Je tady i riziko růstu cen, vidíme, jak strašně zdražuje beton, železo. Já si myslím, že to uklidní teda, já si myslím, že takové ceny tu nebudou dlouhodobě, ale ukázalo nám to, co se může stát. Teď si představte, že by jsme ten kanál dělali 3 roky, teďka byl 4. rok a takhle zdražilo železo. Co by ty stavební firmy asi udělali? No, řekli by, my nebudeme rok stavět, my si počkáme na nižší ceny. Nebo by si státu řekli o miliardy korun navíc. Ještě bych tam řekl jedno geopolitické téma, které je opravdu z části ekonomické, ale geopolitické. Ta kanál Dunaj-Odra-Labe je z mého pohledu plánován primárně jako V4 projekt. Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, což je, myslím si já, jako dlouhodobě neudržitelný subjekt, který vlastně je takovým jako záškolákem v Evropské unii a podobně jako i VRT,
má plánováno o hodně více větví do Slovenska a Polska, není tam nic směrem do Bavorska a Baden-Württemberska, tak i v tom smyslu se mi ten kanál nelíbí, protože nás to posouvá nikoliv na západ, odkud přinášíme nějaké obchodní a vědecké poznatky, a na východ, což nám nepřináší nic. Tak to je všechno. Tady pak můžu poslat nějaký, odkud jsem čerpal pár nějakých linků. Já moc děkuji za prezentaci a celkový ten pohled ekonoma, investičního ekonoma i trošku do toho geopolitického rozměru. Určitě to bylo velmi zajímavé, protože to, co jste řekl, že je třeba zvážit, jak vynaložíme prostředky, které jsou veřejné prostředky, to je ta zásadní otázka. A já bych jenom úplně k tomu začátku si dovolila říct, no možná těch 100 milionů není velká částka z vašeho pohledu, ale když si představím, co za 100 milionů pro běžného občana se všechno dá udělat a vybudovat, tak mě zbytečná utrata každého ne milionu, ale každého půl milionu, každé tisícovky přijde, že je špatná. Tak já to jenom chci ještě uvést do té úplně prosté běžné roviny. Já mám ještě jednu takovou otázku. Dostala jsem otázky, ale všechny byly na mě, pane inženýre. Je to škoda, protože vaše přednáška byla velice zajímavá. Ale já jsem se v té studii dočetla, že přepínací hodnoty kritických proměnných, to je název té kapitoly, zhruba nebo té oblasti, která mě zaujala. A tady se hovoří o tom, že pokles poptávky na objem přepravy o 5% znamená, že se stává tahle ta investice naprosto neefektivní. Tak jak nám nyní vychází ta socioekonomická efektivita, tak v tomto případě, kdyby bylo méně poptávek o 5%, což je teda podle mě strašně málo, tak už by ani ta socioekonomická analýza jim nevyšla. A další informace velice zajímavá z ohledu těch čísel, které jsme teď tady od vás slyšeli. Převýšení investiční hodnoty vyšší než 103,2% by znamenalo opět, že bychom zase spadli do toho, že ani ta socioekonomická výhodnost by tam nebyla. Pro Dunaj-Odra, to je ta kratší varianta, která říká, že je výhodnější, takže tam by to mělo být 123% té investiční současné, toho vypočítaného investičního nákladu. Já si myslím, že když si srovnáme i ty náklady peněz, o kterých jste hovořil, tak to zdaleko převýšíme a nevídem se ani tedy do té asi socioekonomické výhodnosti. Tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli jste se tím také zabýval, jak to na vás působilo. Tak já se obecně ve valuacích firem zabývám scénáři a nějakým horizontem, ale standardní pohled valuace firem je, že se díváte 5 let předem a pak to jenom protáhnete celkem lineárně. Těžko se dívat cokoliv 20 roků dopředu, jo? Kdo ví, jestli bude existovat Evropská unie, kdo ví, v jakém vztahu budeme s Polskem, jestli bude tak přátelský, jako se dneska na Větruši snažím ukázat s Maďarskem, nebo budeme v nějakém zásadním sporu. To jsou prostě obrovský horizonty a 5% pokles přepravní kapacity, nebo jak to bylo myšleno, je samozřejmě nic, jako vzpomeňte si loni na COVID. Jo. Necestovalo to nic a teď najednou cestuje všechno. Takže to máte se naprosto pravdu, že 5% pokles je zaokrouhovací chyba v tom horizontu a já vlastně nejsem schopen nakreslit věrohodný scénář, aby to vyšlo. To bychom museli si tu vodu přivízt z Číny nebo ten cement. Prostě podle mě to nebude fungovat za žádných okolností. Leda, že bychom zakázali, zbombardovali všechny železnice, tak takovým scénáři by ta přeprava měla nějaký smysl. Děkuji moc za tu odpověď. Budu se těšit, že s námi ještě zůstanete a dáme slovo.